Taky se vám líbí, jak všechno to vybavení jde dopředu. Máme tady super materiály například na našem oblečení. Máme tady odlehčený balistický pláty. Máme tady spoustu inovací v elektronice, ve zbraních a ve všem takovýmhle. No a máme tady dokonce i jednu svítilnu, která dokáže díky svému kuželu svítit až na kilometr. A my se na ní dneska podíváme. Tak přátelé, přesně jak jsem před chvilkou říkal, tohle je svítilna Watchdog Multicolor od společnosti PowerTech. Jedná se o velice zajímavý kousek, my se ho teďka představíme. Nicméně dříve, než se dostaneme k té svítilně jako takový, bychom se měli podívat na to, co nám společnost PowerTech vlastně dá spolu s tou svítilnou. Dostaneme takovýhle fashionový kufr, který je plný super věcí. Máme tady například nabíjecí kabel s nabíječkou do standardně 230. Potom tady máme takovouhle věc. To je jedna z věcí, proč se mi tohle hrozně líbí. Samozřejmě ta svítilna sama za sebe dokáže stěžknout. Je to svítilna, která se bude používat například při pátrání nebo při nějakých takových podobných eventech. Nicméně v okamžiku, když s ní máte jít třeba 2, 3, 4, 5 hodin a někde svítit, tak může docela stěžknout. V tomhle případě tady máme od společnosti PowerTech standardní takovýhle pás, respektive popruh přes rameno. Vy si ho jenom secvaknete a úplně v pohodě, když se vám povede se to teda srovnat, můžete tu svítilnu nosit přes rameno. To znamená, máte ji hozenou na rameni a jenom s ní svítíte, kam potřebujete. Vůbec vás nemusí trápit, že ta svítilna sama za sebe může být docela těžká, což samozřejmě s takovou velkou konstrukcí a s tím vším, co ta svítilna dovede, se velice jednoduše může stát. Co se mi taky líbilo, sice jsem to nenašel nikde napsaný přímo od PowerTechu, nicméně v okamžiku, kdy vy vykroutíte ten šroub, kam vlastně zavěšujete sám za sebe ten popruh, tak zjistíte, že ten šroub je úplně stejný, jako je například na stativech. Takže si myslím, že to klidně můžete někam přidělat za ten stativ a mířit s tím, používat to na osvětlování nějakého vzdáleného prostoru, protože samozřejmě na kilometr to jen tak neudržíte, ono na kilometr s tím nejspíš svítit nikdy nebudete, ale je dobrý vědět, že ten kužel to dokáže. Tak já to tady s trochou štěstí vrátím zpátky. Tak a tady kromě toho, že jsme si řekli, že dostaneme takovýhle pěkný kufr se spoustou věcí uvnitř, bychom se už mohli přesunout k nějakým těm datům jako takovým. Tahle svítilna je dlouhá 26 cm, v tomhle tom nejužším místě je tlustá 3 cm a ten bezel, vlastně ten vršek je silný 8 cm. Má nějakých 800 gramů a to prosím vás bez těch baterií, co jsou uvnitř. Samozřejmě ten bateriový pak je tohle a na to navazuje hlavice jako taková. Ta svítilna, kromě toho, že dokáže svítit standardně, tak dokáže svítit i barevně, k čemuž my se samozřejmě za chviličku dostaneme. Nicméně nejdříve ještě pár dalších informací k tomu, co vlastně od téhle svítilny můžeme čekat. Jedna z věcí, která se mi líbí, je tady vzadu. Je to nabíjení a je to magnetické nabíjení. To znamená, když tomu máte vlastně ten nabíjecí kabel jako takovej, tak máte vlastně tu magnetickou část, která se na to sama přicvakne a sama tam drží, což je super, nemusíte nikde nic strkat do žádného USBčka, vyndávat baterie, dávat do nabíječky, ne, prostě to jenom cvaknete, samo se to nabíjí, zároveň ta nabíječka má tady indikátor toho, jak to bliká, podle toho je to taky nabitý. Takže pojďme se ještě chvilku věnovat té konstrukci. Samozřejmě je to letecký hliník, který je udělaný tak, aby byl černý, který je udělaný tak, aby byl matný, zkrátka, aby to neházelo odlesky a mohlo se to používat právě pro takové účely, na jaký to je navržený. Co se mi líbí, je samozřejmě nahoře ta korunka, tenhle crown, díky kterému je to celý chráněný. Samozřejmě, když se podíváte přímo na ten kužel, na vlastně ten reflektor vevnitř, tak zjistíte, že je vyleštěný úplně do nesmyslu, což je samozřejmě potom dělaný proto, aby to mělo co nejdelší dosvit. Když půjdeme dál, najdeme tady tu první pozici vlastně na ten popruh jako takovej a samozřejmě neuvěřitelný zdrsnění. V tomhle směru je to poměrně příjemný a v tomhle směru je to tak hrubý, že to je skoro až nepříjemný. Samozřejmě v okamžiku, kdy budete mít mokré ruce, trošku mastný nebo třeba od bláta nebo budete mít rukavice, tak tohle to oceníte, protože v tomhle směru jste schopni s ní pohybovat, ale ať tahám jakkoliv na druhou stranu, tak mě prostě ta textura nepustí, což je samozřejmě paráda. Na druhé straně potom taky takováhle korunka, můžete ji postavit vlastně na vejšku, na jednu, na druhou stranu, je to všechno super. Tyhle
kolečka, ty prstínky na zavěšení toho popruhu jsou z nerezové oceli. Není to stejně tak jako všechno ostatní hliník, protože to by samozřejmě v tom případě nebylo úplně dobrý. Tady potom můžeme vidět chlazení a to bude vlastně k té konstrukci už asi všechno. Můžeme se vrhnout k tomu, co nás tady bude zajímat nejvíc, tedy jak je možné, že to rozsvítí takhle daleko a co to vlastně nabízí. O to hlavní svícení se samozřejmě stará LED dioda a uvnitř máme udělané ty baterie tak, aby to šlo nabíjet. O to se úplně nemusíme starat. O co bychom se měli starat je o to, jak to vlastně svítí. Máme tady takovýhle ovladač, když stiskneme nahoru, ovládáme ten hlavní kužel, to hlavní světlo, a když stiskneme dolů, tak tím ovládáme vlastně ty barvy, vlastně ten barevný ring, který uvnitř máme. Co se týče toho hlavního svícení, vlastně toho hlavního kuželu, máme tady celkem 6 režimů. Máme tady nejnižší režim, to je taková světluška, potom tady máme střední, takový základní režim, vyšší a režim turbo, na který to má právě dosah ten kilometr. Potom tady máme samozřejmě SOS, a máme tady samozřejmě i stroboskop, takže to můžeme používat vlastně ve všech těch směrech. Co se týče toho barevného svícení, tak tady máme zelenou, máme tady modrou, což je zároveň UV, máme tady standardní bílou na přisvícení někde něčeho a máme tady i červenou, což je super například na čtení z mapy, jelikož vám to nebude tolik vlastně vypalovat ty oči a bude se to mnohem líp zvykat potom na tu tmu. To ovládání je poměrně zajímavý, vy vlastně stiskem dolů zapnete ten barevný režim a potom stiskem směrem nahoru ho měníte. No a co se týče samozřejmě i obráceně, tak stisknete nahoru, tím zapnete vlastně ten hlavní režim a zase obráceně stiskem dolů ten režim vlastně měníte, jak je vidět teďka. SOS, stroboskop, všechno tak, jak jsem sliboval. Co se týče nějakých těch lumenů a toho, co to dokáže, tak máme vlastně základní režim, který má 10 lumenů. Na ten z těch 10 lumenů dokáže ta svítilna svítit až 14 dní, což si myslím, že je docela úctyhodný výkon. Druhý režim, 160 lumenů, na ně dokáže svítit 28 hodin, což je taky stále super. 160 lumenů není vůbec málo, není to 2000, ale myslím si, že to je docela úctyhodný. Třetí režim je 760 lumenů, na ten to dokáže svítit necelých 6 hodin, zhruba 5 a 3/4 hodiny. No a ten nejvyšší režim, na to turbo, tak to se bavíme o 2300 lumenech, na který to dokáže svítit až 3 hodiny. Potom ten stroboskop a vlastně to SOS, tak to je 6 hodin na ten nejvyšší výkon, což si myslím, že je taky velice dobrý. Můžeme si ukázat, nevím teďka, co to mám zapnutý, to vynuluju. Tak, tohle je ta světluška, tedy těch 10 lumenů to nejmíň, potom tam máme 160 lumenů, následuje 760 lumenů a následuje potom úplně to nejvíc těch 2300 lumenů, což popravdě i na vzdálenost 30 cm to poměrně dost hřeje do té ruky, takže je dobře, že to je tady vlastně takhle odchlazený, což si myslím, že je super. No a potom už, jak jsem říkal, SOS a samotný stroboskop. Co se mi líbí, tak na ten nejvyšší režim se nám rozsvítí i ten ring okolo, díky čemuž potom uvidíte, že máte vlastně ten největší beam na dálku, zároveň ale máte úplně super okolo sebe dostatek světla, vlastně je to difuzovaný, aby okolo sebe jste měli dostatek světla, abyste viděli i vlastně, jak to vypadá. No, jak to vlastně vypadá? Pojďme se podívat ven a pojďme si ukázat, jak tohle to svítí. Tohle je vlastně ten nejnižší režim, ten úplně základní, který jsem popisoval. Můžeme to zvýšit na další, tohle je jakoby ten druhý nejnižší. Tady už je vidět, že vzadu ty stromy, které jsou zhruba nějakých 80 metrů, možná 100 metrů od nás, tak už jsou pěkně osvícený. Další úroveň je potom už ta druhá nejvyšší. Tady už opravdu jasně vidíme ten kužel, jasně vidíme přímo před sebe na ty stromy, což si myslím, že je super. No a poslední level je vlastně ten level, kdy máme dosvět těch 1000 metrů. Samozřejmě tady to úplně plnohodnotně nevyužijeme, nicméně je krásně vidět, že ten les je úplně parádně osvícený. Uprostřed máme jasnou kouli světla, která nám osvětluje přímo bod, to znamená, je to opravdu hodně usměrněný kužel dopředu a opravdu se mi tohle moc líbí. Ještě si můžeme ukázat, potom tam máme to SOS, ten stroboskop, nechci úplně tím svítit tady do lesa, určitě jsou nějaký zvířata, které teďka už budou maličko vyplašený, tak je nechci ještě přidávat, nicméně můžeme si ještě ukázat ty režimy jako takový, tady je vlastně ten režim toho difuzního světla, to znamená ten základní bílej, pak tady máme červený, který opravdu má asi nejnižší světelnost, potom zelený, tam je všechno pěkně vidět, nakonec modrý, jo, svítí to zhruba nějakých 5 metrů před náma, a samozřejmě v té tmě potom to je úplně v pohodě vidět. Ještě jednou si můžeme ukázat ten bílej, ten si myslím, že je krásně vidět, opravdu dejme tomu možná i víc. Nejspíš to nevidíte, ale to možná i 10 metrů před nás. Tak jo, můžeme se vrátit.
tak myslím si, že to bylo dostatečně názorné, abyste viděli, že ten kužel dokáže svítit opravdu daleko. Ta svítilna je navíc nárazozdorná do 1 metru, vodě odolná do 1 metru po dobu nezbytně nutnou, abyste ji vytáhli, takže nějaký deštíček ji rozhodně nerozhází. Hrozně se mi líbí to dotykové nabíjení a fakt se mi líbí ten kužel, že dokáže dosvítit až takhle daleko. Pokud by vás ta svítila zaujala, nezapomeňte se podívat dolů do popisku tohle z toho videa, nechal jsem vám tam na ní odkaz. Samozřejmě nás sdílejte, lajkujte, odebírejte, na to máte tlačítko tady a sem jsem vám dal další video, takže klidně pokračujte tímhle směrem, budu za to moc rád. Mějte se krásně, tohle byla svítilna Watchdog Multicolor od společnosti PowerTech na kanále Topar Mi Shopu. Takže někdy příště, ahoj.